Zdál se mi krátký sen. Zlé tušení, že to, co bylo zatím ve hvězdách, začne se neúprosně splňovat dnes večer, tady při té hostině. A že můj život najednou tak marný surově zmaří náhlá smrt. Ať on, který má v rukou kormidlo mé plavby, řídí mou plachtu. Dík, Mercutio! Já, že jsem miloval? Lžeš, srdce hleď, ty s pravou krásu potkalo až teď. Počkám, až dotančí a dotknu se jí. Mé bídné ruce požehnáte její.